Emanuele Redi. Ještě, že se nebyl já ten Ital. No ale něco na tom je, ne? Vy jste takový temperamentní. No až takhle asi ne, ale určitě je, no. Ano. Jak dlouho vy jste tady u nás vůbec? Tak v Čechách ta na Vánoce už bude 19 let. 19 let. Ano. No a to by mě zajímalo. Co vás sem jako přivedlo? Vy jste rovnou sem přijel s tím záměrem, abyste tady jako vařil? Vy jste vyučený? Ne, nejsem. To až tady jste začal jako vařit? Jako trošku jsem vařil doma, ale tady právě nejvíc. No dobře, myslím, vy nejste vyučený ani? Nejsem, to znamená, to se dá uvařit i bez školení. Vy se ptáte, co to znamená být vyučený? Ne, vím, co to je, teď mě kytnel dobře. No, rád vysvětlím, no. Čili vy jste vyučený něco jiného? Ano, účetní, jako fantoci. Ten. Účetní? Účetní, ano. No, a jak vás to teda napadlo tady začít vařit a učit Čechy vlastně italskou kuchyni? Tohle to začalo později, samozřejmě v televizi, ale restauraci už mám skoro 14 let. Ano. A můj děda s babičkou měli restauraci na Elbě. Kde? Takže na Elbě, na ostrově Elbě. Vy jste z ostrova Elba? Ano, ano. Aha. Jste myslel, že Napoleon, takže budou menší. A... No ale Elba, to je znamená. Napoleon tam nějakou dobu pobejval, že jo? Na chvilku tam byl, no. Na té pláži. No ale to vaření teda? Tak vaření, tak i můj táta taky tady otevřel jednu restauraci s kamarádem na začátek. Náš tatínek přijel dřív než vy? Dřív, samozřejmě. Prorazit to tady tak jo, jako, jo? Jo, to nebyl. A řekl, co, dobrý, Češi, dobrý? Češ říkal, dobrý, pojeď sem. Krásný ženský, takhle a to. No říkám, říkal, aby měla kávu, určitě. Ano. Kolik je tatínkovi? Tatínkovi už je mu 65,5. Aha. Ale... A už se vrátil. Už se vrátil domů. To přestalo bavit tady jo, prostě, jo. Už rajka. Vrátil se k mamince, jo? Třetí mamince, ale. Třetí mamince. Jo, třetí mamince. Vy máte třetí maminku. No jo, Itálie, to je jedna věc. Tam to je jedna radost, no. Čili tatínek řekl, tady začal vařit, jo? No, dřív byl oblečený, obchody z oblečený. Tady s oblečením, aha, takže on nevařil. A z vás jsem zavolal? Volal, protože třetí maminka byla těhotná tenkrát. Potřeboval tam... pomoc, ale ne doma, ale... Právě obkonama, tak ano. Já jsem začal. Pak začalo mu kývět. Kolik vám bylo, když se vám rodil sourozenec poslední? Mě bylo 20 akorát. 20? Ano. A na cestě byl váš nějaký sestřička, bratříček? Bratříček. Bratříček byl na cestě. Sestřička byla dřív. Ano, ano. Dorazila ano. Dřív. Ano. Kolik vás je dohromady? Jsme tři. Ale každou, jak máme... Svoje... Každý jedinou maminku přesně máte, tak, ano. To je takový ano. Plus. Takový. S maminkama je vás 6, jo? Všechno pro tát, ano, 6. Ano, ano. No dobře, ale tak jako vy jste se tady opravdu proslavil jako kuchař a to jste ano. Možná původně ani neměl jako v úmyslu. Tak začal... Podnikat, chtěl jste tady podnikat, jo? To, no, samozřejmě jsem přijel táta, tak měl už ty obchody, tak konfekci, jsem mu pomohl. No. A pak začala mi chybět prostě ta kuchyna od babičky, od maminky a dále. Tak jsem začal vařit doma. Ano. A už jsem si chtěl samozřejmě něco otevřít sám. Mm-hmm. A prostě ty moje kamarádi všecky říkali, wow, to je super, tady chybí něco takový, takhle a to. A můj děda, ještě se pamatuju tenkrát, když jsem byl malinký, říkal, ta restaurace jednou bude tvoje, to bude ta tvoje práce. Trefil se. Že bude moje práce, restaurace bohužel prodali dřív, jo, ale to se stalo. Jo, to byly ale... prorocký slova, jakože jednou skončíte ano, v restauraci. Jednou skončíte v restauraci. Ne v účtárně? Ano, v účtárně, no, to by nebylo moje, ne. To ne. Ale no, to se hodí počítat, ne? Tržbu si umíte spočítat. Přesně tak, hodí jo, se, tím no. Pádem to pomohlo. Ano, český koruny, v těch se vyznáte. Určitě, no, no, i slovenský tenkrát, ale. A třeba česká kuchyně, ta... Jako se vám, jako ta vám nevoněla česká kuchyně? No, znáte vůbec? To vypadá ošklivě, že mě nenavoněla. Já jsem byl zvyklý na saláty, na trošku jiný kuchyně, no, tenkrát. No, saláty je jenom těstoviny. Pro mě italská kuchyně jsou jenom špagety a těstoviny a to, a ale máme ryby, co? Máme maso, vepřové odně maso. Třeba. Knedlíky ale nemáte. No za papambu. No dobře. A objevil jste třeba taky něco tady v Česku, třeba co jste z Itálie neznal, nějaký suroviny, jo? Nějaký... Jo, určitě, poprvé jsem viděl knedlubnu, jsem myslel, že je to nějaký UFO. Co jste viděl? Knedlubna. Ne knedlubna. Kedlubna. Jo, ale jste rozuměl, to je důležité. Vy jste až tady viděl prvně v životě kedlubnu? Ano, ano. No kde vás drželi v té Itálii? Děkujete mi.
jste viděl Itálii... Španělsku, jste viděl nikdy. V Itálii nerostou. Francie nebo rostou asi na nějaký místa, ale to není takhle. No. A vy jste to viděl a nevěděl jste, co to je, co to je UFO? Ne, jsem koukal, kam co jíte, co to je UFO, nebo co a to je. A jak? No, protože to je taková, jako brambora zvenku vypadá napíkla. Jo, když tam zůstanou takový ty šláhouny, no tak no, to vypadalo to zvláštně trošku. Že to vypadalo zvláštně. No, a vy jste neměl důvěru, jako to ochutnat? Ne, samozřejmě jsem to ochutnal. Ochutnal jste určitě, ke dlubnu. No, tak. Se tak, jsem přežil. No. Co? Že jsem přežil. Na kedlubně ale není nic špatného. Ne, není, to je taková vodová brambor. Možná. Jaká? No, vodová okul, vodová něco, brambora, jo? No, vypadá jako brambor. No, řekněte mi, že je to super. No, zase špagety jsou takový volezlý nudle jenom. Jedna. Vy budete napadat naší českou kedlubnu. Ale zase prosím pozor teda, jako, jsou věci, na které si šáhnout nenecháme. Dobře. Na kedlubny zvláštně. Víte, že se z toho dá dělat místo zelí, tak jako, rozumíte, kedlubnový jako zelí vlastně, co? Víte, hodně se to rozvaří. To nechám na vás, ale dobrý, no, dobrý. Se to rozvaří a vepřová kedlubnový, hnusný to je, to jo. Ale dá se to tak udělat. Okay, jako, okay. A jako ty recepty, kterýma byste jako začal vlastně tady ano. I veřejně, jako v médiích ano, se ano. Prezentovat, to vy si všecko vymýšlíte? A nebo jste to různě jako začal schánět? Ne, samozřejmě schánět? Je to taky něco z regionu z Itálie, to není všechno jako z mojí domova, jinak to by byla. Nevím, vy si to nevymýšlíte, ty recepty? Něco jo, nějaká jo. Změna, určitě, no. A jako vaši restauraci vyhledávají jenom Italové, nebo chodí tam i my? No to by zkrachoval, kdyby měli dát jenom Italové, jako tady jsou jenom pár Italové. Italů je tady dost. Opravdu. No, záleží, který jsou právě, ale. No, Falešnek tady bylo před 89, těch tady bylo. I potom, i potom. A ty holky se třásly, když je viděli, každá chtěla do Itálie, pak nevěděla, jak se dostat zpátky. Byli jenom. Všichni chtěli ven, jako. No, ale pak byli rádi nás pak, když se ven. No, jasně. Vy jste tady se usadil natrvalo, že jo, dá se říct? No, zatím co? Určitě. Máte to v úmyslu tady ještě nějakou dobu bejt? No, samozřejmě. Vy jste sem přijel svobodnej? No, určitě. Víte, co to je svobodný? No, určitě, ano. Vím, co to je svobodný. Neženatej. Ano, to jo? Co? No, to už jsem dlouho, no, vy taky, jo, myslím, no. Že. Nebo čili... to nosit jen tak. Cože? Nevím. To asi nosil, no právě. Aby mě ženský neobtěžovali, jako jste si myslel. Jo? Dobře se, tak, no. Dobře se. A vy už jste přišel s tou myšlenkou, že jsem blbej, anebo... Ne! Samozřejmě, jak jsme okroužkovaný, no, ale já mám teda Češku doma. Já taky. Vy taky? No, na to se já chci zeptat, čili vy jste možná původně přijel jenom tak jako nesvobodný kluk, tak jako tady pošpásovat, no, a najednou osudová láska, předpokládám, ano, jo? Jsi tak. No. Je to pravda, že jako vám Italům se ty Češky líbí víc třeba než Italky? Tady to můžete říct otevřeně, my do Itálie nevysíláme. Ne. Řekněte, se můžu tam vrátit, dobře. No, popravdě, řekněte. Ne, to by říkal stejně, nějak se zalepilo, ale česky jsou hezčí. Češky jsou hezčí než Italky. Ano. No jo, no, jasně. No. A jak jste se seznámili? Tak, no, teď je příjemný. My jsme chodívali na stejné místo, to znamená bára, diskotéky tenkrát. A to jste ještě mluvil hlavně italsky, nebo už trošku ne, česky? Ne, česky určitě. A kdo vás učil vůbec česky? Kamarádi. Měl jste učitele nějakýho ne, češtiny? Ne, to jste nepotřeboval. Když potřebujete se naučit něco, tak prostě se naučíte. Jak? Jo, jak? Tak prostě jako od přirození. Se tát, teda od přirození. No prostě od přírody. Jste talent prostě. Tyhle, vzpomenete si, co jste třeba uměl jako první slova český? Jako? Tak, no tohle se pamatuju, to je zajímavý. Tak... To byl asi týden, už jsem byl tady v Čechách, no. Tak jsem byl okolo nějaký prodejce a měl jsem kudná zmrzlinu. Ano. A samozřejmě, že jsem neviděl, jak se řekne zmrzlina. Ale tam byla tenkrát, si dělal reklamu, ale italská druh zmrzliny. Ano. Takže jsem říkal, dobře, tak ty jména jsou podobné jako v Itálii, tak to nebude těžké. Už jsem viděl, jak se řekne jeden nebo jedno, ano. Takže jsem nastupoval prostě do obkůdek, říkám, dobrý den. Co byste potřeboval? A já rovno. Jednu manium.
prosím? A říkám, ty bláho, to je, no má, je tam fotka, všechno, jak je to možná, to paní neslyší. Maňum, prosím, jednou maňum. Cože? Říkám, to nemůžu koupit, já nezmrzlinu. Maňum. A magnum, tak to řekněte pořádně. Magnum. No a jak se s tím třeba doma vyrovnali? Tak vy jste se vlastně, vy jste sem přijel a už jste se nevrátil. Nějak jste oficiálně oznámil rodině, že teda zůstáváte v Česku a že už tady máte rodinu, máte dokonce i nějaký děti, že? Má. No jasně, tak co vaše italská rodina? Třeba tata, jak jsem říkal, když jsem otevřel restauraci na 98, on se vrátil. Ano. Maminka zůstala na Ilbě samozřejmě od začátku. Ano. A asi... Už doufá do dneška, že nikdy se vrátím, samozřejmě, no, každá maminka chce, aby dítě se vrátilo. Ale asi už počítaj, že budou rádi, když se vrátím občas. Ano, že už se s tím tak jako smířili, no, jakože vlastně jste kořeny zapustil tady u nás. I když doufám budoucnost prostě, aby zvládnu aspoň 2 měsíce v letě k moři. Jo, že a jezdíte. A pak 10. Jezdíte. No, budu chtít, vůbec nemám čas. Teď, když se povede jako týden, 10 dní doma na Elbě, tak to je maximum za rok. Emanuel, ready.